jako já mám pocit, že zase je to trošičku špatně chápaný, víš, protože já jsem třeba byl na pár tréninkách hejského boxu a jednou jsem tam jako boxoval s klukem, který úplně nevěděl, že jsem tam novej. A teď, že jsme spárovali a jako vlastně během dvou vteřin mi prolítla jeho noha jako kolem hlavy, bez toho, abych já vůbec jako měl svět dýty ruce, že jo, v tom krytu. A já jsem si uvědomil, že jako takovýhle člověka potkat na ulici, tak jako kdybych chtěl, tak jako mu stačí dvě vteřiny a já už se nezvednu. Víš? A vlastně jako takhle si uvědomuješ tu fyzickou sílu a říkáš si, tady, to je vlastně těžký, tak ten člověk, jako když tady to trénuje, tak on vlastně jako má mě v moci svým způsobem, kdyby chtěl. On jenom, když se potom koukneš na většinu těch konfliktů na té ulici, tak takhle probíhají ty sociální typy konfliktů, jestli dává smysl. Jo, že stojíš proti sobě a teď tam oba dva vlastně do toho jdou, je to víc ten střetný jako jo, boj. Jo, taková ta hospodská rovačka. Ale jako oba dva na nějaký úrovni ten konflikt chtějí, dost jo, často jo. Mám pocit, že by nejradši chtěli, aby se tam odehrálo to divadlo, ale těsně před tím, než poletí první rána, aby je od sebe odtrhli, jestli dává smysl. Ale když se koukneš na to, co já třeba reálně vnímám jako sebeobranu, tak to není ten typ konfliktu. Jenom když se bavíme třeba o tom rozdílu bojových sportů a bojových uměních, já nevím, jestli je možný dokumentáře tam třeba přidat nějaký odkaz, tak je třeba zajímavý kouknout se, co se stalo Anthony Smithovi. Anthony Smith je jeden z nejlepších zápasníků na světě, UFC fighter, 95 kilo podle mě, tak 90, ohromný, silný, doporučuji, nebo jestli to bude, tak tam můžeme dát ty highlighty, aby lidi pochopili. O kom se bavíme. Aha. No a takhle spí u sebe doma, najednou něco dole slyší, tak se tam jde kouknout a tam se mu vloupal do domu někdo na nějakým, nevím, něco jako u nás perní chmet nebo něco takovýhle. Aha. On až mě jako extrémně potěšila ta jeho upřímnost, otevřenost a sdílení, jak to procítil, říkal, nejhorší boj v mém životě. Já jsem nebyl schopný toho člověka jako dostat na zem. Těch 5 minut jsem si celou dobu říkal, co budu dělat, když to nezvládnu, mám tady rodinu, co on jim udělá. Tam třeba popisuje, že třeba nevím, někde vedle postele normálně má pistol, že to v tu chvíli ani nenapadlo. Že tam přeběhla tchyně, dávala mu do ruky nůž a on říkal, hele, já jak jsem zvyklý s rukama bojovat, chci mi pocit, že bych připravil se o jednu ruku. A teď najednou vidíš v těch extrémních jako situacích, kde to nejde o tom. Pro mě, když se koukneš na ty bojový sporty, bojový umění, tak je to symetrický boj, váhový kategorie, oba dva tam jdou dobrovolně a tak dál. Za mě je to víc o tom soupeření, ale s nějakým svolením daleko víc tam vidíš, že ty lidi to třeba vede k tomhle kompetitivnímu nastavení. A když se pak koukneš na tyhle ty situace, řekněme, co já vnímám jako sebeobraný, i třeba kde jsou tyhle ty lidi, kteří mají nějaké zkušenosti, tak ten boj je asymetrický. Ne na té fyzické úrovni, ale na té mentální, že se najednou probereš doma, ty vůbec nechápeš, co se děje, máš tam rodinu a najednou někdo tě tam s tebou interaguje. Tak jenom pro tak možná nacejtění a pochopení, o čem mluvím, je fakt zajímavý si poslechnout tohle člověka, jak on to vnímal. On říkal, to byl nejhorší zážitek v mém životě a říkal, přijela policie. On říkal, já nevím, co by se stalo, kdyby nepřijela policie. Já jsem fakt měl pocit, že na to nemám ho tam porazit. A říká, nejhorší bylo, že přijde policie, tak se ho přebírají. On po těch 5 minutách, kdy ho tam jako řežu, tak vstál, omluvil se mi a odešel. A ten člověk byl třeba o 20-30 kilo lehčí než on. A právě pak jako mluvil o tom, jak celou dobu se těmhleckým příběhům, situacím s klukama všetně smáli, říkali si, co by tam dělali a tak dál. Ale že i on teď se svojí rodinou jako tam hledal ve Spojených státech někoho, s kým by se rád naučil třeba řešit i takovýhle situace. Takže pro mě chápu, že takovýhle zážitek jako z tělocvičny, že ty lidi se to dost často spojují s nějakou konfrontací na ulici. Ale vypadá to jinak. Za mě to vypadá jinak. A za mě i to, co vlastně vidíš, je ve většině těch jako přístupů, že z těch lidí dělají dobře trénovaný otroky. Že z těch lidí jako je zase třeba prostě tím direktivním přístupem a utvrzování v tom kompetitivním přístupu, tím jsem soupeření, nenaučíš toho člověka sebevědomí, nenaučíš ho nějakým, řekněme, řešením vhodným u těch konfliktů, naopak většina těch lidí, jak se říká, kdo má kladivo, všechno vidí jak hřebík, tak dost často vidím,
že ty lidi to pak táhne do těch konfliktů, protože mají pocit, že mají fyzicky navrh, že ho tady trefím. A ještě hůř, ani ne třeba na té vědomí úrovni, podvědomí, anebo i vůbec na úrovni reflexů. Já mám třeba kamaráda, ten po mně chtěl napsat nějaký odborný posudek, kdy se připravoval na nějaký zápas, připravoval se na to, že toho člověka strhne na zem, hodí, zasype ránama. Pracoval jak vyhazovač, něco podobného, tam měl konflikt a říkal, to byl jak reflex. Na mě letěla ruka, já jsem ho vzal na zem, hodil na zem dvě rány, jak už jsem ho házel na zem, tak hlavou si dal odlaždičky, ty dvě rány tomu moc nepomohly. A on říká, relativně za mě hodný, chytrý kluk, říká, vůbec bych tohle v životě jako vědomě neudělal. A najednou je tam video, je u soudu, kde tam prostě někoho hodí hlavou o zem, dá mu dvě rány, člověk skončil s krvácením jako mozku. Takže opět nemám pocit, že to je jenom moje vnímání, že by tohle byl úplně nejefektivnější forma toho, jak si zajistit nějaký bezpečný a řekněme na druhou stranu šťastný život. Hmm. Napadne tě možná něco, co ten zápasník jako vlastně mohl udělat jinak? Jak jsi říkal, tak se mu někdo vloupal jako do baráku. Asi tam bude jako milion věcí, když to pak analyzuješ zpětně. Třeba se zamknul v tom pokoji, minimálně z pokoji s getma, nebo jít k ním. Asi bych si tam vzal tu pistol a zavolat policii a jedině kdy jednat, tak jednat, když bych cítil ohrožený na životě nebo životě svých blízkých. Je takový třeba ještě trošku propojí možná s tím sociálním programováním, dost často to pouštím těm našim účastníkům, účastnicím kurzu, kde jako paní vdova po americkém veteránovi byla někde uprostřed ničeho doma, najednou se tam vloupají dva lidi s nožema, tak ona se schovala, zamkla v ložnici, to, co popisuju, a volá na 911, jestli může zastřelit. A oni tam říkají, já vám to říct nemůžu, ta operátorka, ale dělají to cokoliv, co je potřeba, abyste ochránila svoje děti. A je tam jenom slyšet ta brokovnice. Takže za mě takticky super chování v těch Spojených státech je to daleko relevantnější, že se třeba někdo vloupe do toho domu, ty lidi tam zabije, okrade, znásilní, než u nás, díky bohu. Takticky tohle dává největší smysl, ale stejně vidím jako rozdíl mezi tím vědět, co mám dělat, a být v tu chvíli schopný to udělat. Zpátky k tomu případu. Za mě skvělá odpověď té operátorky. Přerámování na děti funguje, prostě lidi mají daleko větší zábrany bránit sebe než někoho dalšího. Ale pro mě jako rodiče, že bych potřeboval i jako od někoho svolení, že tady mám bránit svoje děti, když vím, že není žádná jiná šance, že mě tady nikdo nezachrání, policie nepřijede, tak je vlastně dost dysfunkční. A je to stejný, i to, co on jako třeba ten Anthony Smith smluvil, že pro něj ty zápasy je sport. On se považuje za atleta. Ale úplně něco jiného je pak přepnout do toho módu, že fakt tomu druhému chci ublížit. Že vím, že není jiná šance. Vlastně to, za co odmala jsme byli trestaní a v rámci toho operantního podmiňování vlastně to bylo braný jako dysfunkční nějaká strategie. V těch situacích, kdo sedí k tomu vlastně nemá ani jako přístup. Takže zase jenom bych rozdělil tyhle dvě věci, jako vědět technicko-takticky, co mám dělat. Ale pro mě ještě důležitější, minimálně stejně důležitý je zaměřit se na ten potenciál, abych v tu chvíli neměl nejmenší zábrany. Udělat cokoliv, co je potřeba, abych ochránil sebe a tam případně svoje děti. No.